A mě vždycky strašně jako zajímá, když slyším o nějaký známý osobnosti, že se jí podařilo utajit svatbu. Já vůbec nechápu, jak se vám tady tohle daří. Jak se vám to podařilo takhle najednou ohlásit, jsem vdaná a nikdo to vlastně nevěděl, jenom vaši nejbližší? Já nevím. To, že jsem to povedala iba lidem, kterých jsem tam chcela mať, a nedala jsem to na Instagram, možno proto.